Dobrý den, moje jméno je Tomáš Hříbek, jsem členem KTDU. Mojí hlavní základnou asi je ovšem Filozofický ústav Akademie věd. Dělám různé věci, publikoval jsem o teorii mysli, vědomí, etice a tak dále. Ale tady na Akademii výtvarných umění už hezkou řádku let učím předmět, který se jmenuje estetika, nebo v poslední době spíše estetika a filozofie umění. Ačkoliv, že jo, naše škola tedy má připravovat studenty, aby praktikovali umění, tak jisté teoretické znalosti jsou potřebné a k těm patří tedy vyjasnit si, co to je estetika, jakými otázkami se zabývá, jestli jsou tam nějaké třeba zajímavé odpovědi i na problémy, které si může, před kterými stojí tedy student umění nebo umělec. Já bych tomu řekl jenom tolik, že vlastně už v tom názvu toho kurzu je naznačen jistý takový spor, protože podle některých autorů, a zvláště moderních, během 20. století zvítězil názor, že estetika je totéž, co filozofie umění, že prostě estetika se nezabývá ničím jiným než uměním. Ovšem to asi by překvapilo různé historické autory z minulých dob tedy, zvláště z doby, kdy vůbec ten termín estetika byl zaveden v 18. století, protože tehdy málo kdo tím označoval, nebo nikdo tím termínem estetika neoznačoval teorii umění a takzvaní estetikové se spíš zajímali o vlastnosti přírody, vlastnosti takové jako krása, pitoreskní, vznešené a tak dále. A teprve nějak během 20. století došlo k tomu, že vlastně krása a umění se prolnuly, krása a umění se staly jedním. A pak během 20. století tedy se stal většinovým ten názor, že estetika a teorie umění nebo filozofie umění jsou jedno a to též. Tak jak jsem říkal, ten kurz se týká současné estetiky a filozofie umění. A tím myslím právě, řekněme, od té druhé poloviny 20. století. Myslím si, že žádný text, který čteme v rámci toho kurzu, nebyl publikován dříve než na začátku 60. let. A já jsem poskládal tu četbu z různých teda překladových čítanek, kterých není mnoho dostupných v českém jazyce tady, ale jsou to tyto dvě hlavní, estetika na přelomu milénia a co je umění. A pak jako z dalších, různých dalších textů, které teda jsou k diskuzi, aby jsme měli všechno dostupné tedy v českém jazyce. Ten kurz je strukturovaný tak, že začínáme takovými obecnými tématy jako definice umění, jestli ten pojem se dá vůbec nějak definovat. Ontologie umění, to znamená, jakého druhu věc je umění, jestli to je fyzický předmět, jako třeba je obraz nebo socha, nebo jestli je to akce, jestli je to performance a tak dále. A různé otázky týkající se tedy hodnotových rozměrů umění, jestli umění je vůbec nějaká činnost, která má nějaký účel, nějaký smysl, nějakou hodnotu, měla by se třeba sponzorovat ze státního rozpočtu, to je asi důležitá praktická otázka. Podle některých autorů, nikoliv podle jiných, umění je nutné jako zdroj poznání, ale o tom se vedou spory. Pak jsou tady, že otázky morální hodnocení umění, jestli třeba skutečnost, že nějaká umělecká díla propagují morálně odpudivé ideje, jestli má vliv na estetické hodnocení toho daného uměleckého díla. Otázka falza, estetiky falza, jestli to, že máme třeba k dispozici nějaké umělecké dílo, které je dokonalou kopií nějakého originálu, tak pokud vypadá úplně stejně, tak proč bychom měli to falzum hodnotit níže.
No a zbytek toho kurzu jsou takové konkrétní problémové okruhy jako filozofie, malířství, filozofie, fotografie, videa, filmu, filozofie, skulptury. A pak takové ty věci z novější doby jako feministická estetika, psychoanalytická estetika a tak podobně. Těším se na vás, na diskuze, které spolu povedeme nad těmi texty. Já je všechny miluju, miluju ta témata, miluju ty diskuze. Doufám, že i vy najdete leco zajímavého mezi těmi tématy. Každý si najde určitě aspoň něco a budeme prostě se dohadovat spolu. Díky.